Pomsta je sladká. Je tady Pomsta, vaše telefonická reality show, já jsem tady pro vás. No a na telefonu dneska mám zoufalýho Aleše. Aleši, dneska jde o prachy, že jo, ahoj? Ahoj Váďo, mám prostě takový problém. Mám kámoše, nebo měl jsem kámoše a dluží mi už rok 20 000. A nejhorší je, že já vím, že on to nedluží jenom mě, že dluží i spoustu mým kamarádům další peníze a i víc. A tak je dost blbý, že vím, že on nějaký peníze teďka u sebe má, ale prostě nebere mi telefony, s někým se nebaví a mám takový pocit, že už to s něj nikdy nedostanu, tak jsem se chtěl takhle pomstít. Dobře, Aleši, vydrž na telefonu, OK? Dík. No? To je Pavel? No, Pavel, kdo volá? Hele, jména nejsou důležitý, ale můj klient už je docela hodně nervózní. Jaký klient? Hele, ty jsi se půjčil od Aleše, tvýho kámoše, je to rok asi zhruba 20 000 korun, je to tak? No jen no, a co jako? Takže on si nás Aleš najal, abychom to z tebe dostali a já se ptám, máš ty prachy? No nemám, bych jako vzal. To je špatná odpověď, tady to. No tak jako, já vím, že to je třeba blbý, jako, ale já fakt jako nemám, tak nebyl nějak domluvený, já samozřejmě, že mi vrátím, ale teďka je fakt jako nemám. Dobře, jsem tě pojď sem. Počkej, jako, jak... Prosím tě, vysvětli tady pánovi. On mi nerozumí. Já nechci s někým mluvit jiným, jako. On mi nerozumí, prostě nechápe, že ty peníze potřebujeme. Ano? Vysvětli mu to, vem si ho. O co jde, nebo... Slyšíš mě? No, jako slyšíme, ale kdo to je, jako, o co jde, nebo... Jmenuji se Vasil a jsem ten, který dostane z tebe ty prachy. Jako, o co tady jako jde? Ale rozumíš mě nebo ne? No jako, počkej, jako, rozumím, ale jako nechápu teďka, jako... Ještě jednou, rozumíš mě nebo ne? No, rozumím, jako, ale... Zkrátka, zítra prachy mám já v kapse, nebo bude to bolet a moc. Co to na tom? Ty jogo, ale já jako, kde ty prachy jako mám, já nevím, prostě kde mám sebrat. Myslíš, že mě to zajímá? To je tvůj problém. Ale já ty prachy jako fakt jako nemám, já prostě nemám je. Mně už teď jedno, a mě to vůbec nezajímá. Prachy zítra, ráno, nebo budeš mít barvu kůži a tváři stejnou jako tvoje auto. Rozumíš? Ty vole, čeho jsem se to dostal, ty vole. Dostal si do průseru a otázka zní, budou zítra prachy nebo ne? Ty Hugo, no, tak já se nějak pokusím jako ty prachy sehnat, no. A hlavně, если ушиешь на нас nějakou boudu, nebo zavoláš policii, jo, tak budeš mít velký problém. Zaprvé, utrhnu ti nohy a ruce, jo. Pak, hlavně, že vím, kde byli tvoji rodiči a znám tvou holku, znám tvoje auto a úplně všechno o tebe, jo. A tak dozvíš, co to je bolest, fakt dozvíš. To ne, snad. Tak budou zítra ty prachy, rozuměl jsi mě, nebo ne? Jo, já to nějak seženu, ale tohle... Budou, ale prosím tě, tohle je přece zbytečný, já je seženu. Pomsta je sladká. No, Pavle, tak abys takhle jednou opravdu neskončil. Počkej, seš ty Aleši? Jo, to jsem já. Ale Aleši, ty tam jako poslal nějaký jako rusáky, jo, to není tohle, ty vole. Pavle, buď v klidu, tohle to byla jenom ta pomsta a máš jediný štěstí, že tohle to bylo zatím jenom nahraný. Počkej, jako, jak jako nahraný, jako... No, bylo to nahraný, ale dávám ti už teďka opravdu poslední měsíc, kdy ty peníze chci vidět, nebo... Jo, počkej, jako, teď, jinak půjdu na policii a jestli ani tohle to na tebe nezabere, tak se ti klidně může stát něco takového jako dneska a toho rusáka uvidíš opravdu naživo. Ale, Kyoko, až neblbý, co? Hele, starej se a nazdar. Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.